anděl a čert. Ale vždy tomu tak nebylo. Za dávných dob, kdy svatý Mikuláš chodil po světě sám a rozdával dětem radost, se odehrál tento příběh. Teď jen pošlu svatému Petrovi na kontrolu. Anděli? Co si svatý Mikuláš přeje? No, dones tuto knihu svatému Petrovi, ale dávej pozor, kdyby se tahle kniha ztratila, bylo by to veliké neštěstí. Dobře, dáme mi pozor. Tak Lukáš, co jsem vymyslel? Způsob, jak se dostat sem nahoru jde ne. A jak? To si musíš chtít anděla a ten tě se pak vynese. Ty anděle, co to má? Nic. Ukáž! Ne! Ukáž! Ukáž! No koukej se, co jsi udělal. To byla ta nejdůležitější kniha na světě a ty jsi ji hodil přímo na zem. Za to mě určitě zavřu do nebeského vězení s ostrahou. Za to můžeš ty, měl si mi ukázat a nic by se nestalo. Nevíš, kam tak mohla spadnout? Já už asi půjdu. No tak na to zapomeň. Můžeme za to oba, takže budeme hledat společně. Fajn. A poletíš na mých křídlech. Nechci křídla. No, budeš muset. Tak letíme. Kde ten anděl může být, když jsem zapomněl na jedno razítko s podpisem? Držte pevně! Ale co to tam dělá? Anděl s čertem na zádech nebyli přeletu oblohou spozorováni žádnou lidskou duší. Na zemi se totiž mluvilo o záhadném předmětu, který spadl z nebe. Tak jo, už jsme tady. Vrať mi křídla. Musím. Jo, hned. Tak no. Hele, zeptáme se na tu knihu toho pána. Tak jo, já se zeptám. Hej, pane! Pane! Co se mu stalo? Asi se tě letěl, ne? Příště se budu ptát já. Ty čerte, jak to, že jsi blonďatej? Ale my to máme v rodině. Aha. Hele, nikdo jde, pojď se schovat rychle. Ta dnešní mládež, už jste to slyšeli? A co? Do zámeckého komína prej spadla nějaká věc z nebe. Prej to byla cihla. Ale kdež? Byla to prej nějaká kniha. To je zvláštní. Z nebe spadla kniha do zámeckého komína. No to musí být tak kniha, kterou hledáme. Vy čerte! Čerte! Kde jsi? On mi utekl. To je zkrátka čert. Čert využil andělovi nepozornosti a rychle se odebral na pekelné zasedání. Zasedání dnešní rady. Piš to. Začneme třeba tím nejdůležitější. To vyjáš. Tak, to vyjáš. Máš tu knihu? No, knihu. Tu nemám. Ale nemá ji ani nebe. A kde ty? No je. Někde na zemi. Tak koukni to vyjáš. Když si nám tu knihu nepřineseš, tak nemůžeš na zemi i zůstat. Jo. Ne, to ne. Ale jak mám tu knihu vzít? To už si přeci nějak poradíš. Jsi přeci čert. Ale jak mám tu knihu vzít? Ani nebeský hledek mi nepomůže a sám mi nezvládnu. Hledá? Ne, to ne. Nebo? Ne, to taky ne. No jo, že mi to nenapadlo dřív. Zatracený čert.
tohle mu nedaruju. No tady si, jestli u svatýho Jana byl. Klid, anděli, klid, pěkně dýchej, všechno je v poho. Mimochodem, už víš, kde je ta kniha? Jo, je na zámku, nedaleko odtud, ale to si mohl zjistit sám. Na zámku? Prosím, ne. Ach jo, co je zase? Ale asi před rokem jsem stále šla pro tu jejich princezničku. A ona se to náhodou dozvěděla. Náhodou, jo? Jo. No a ona si toho večera, když jsem si pro ní měla přijít, lehla na takovou tu vodní postel. Znáš, ne? No a jak jsem se pro ní natahovala, tak se mi zatočila hlava a spadl jsem do té vodní postele. Celý jsem se umočil, princezna zavolala stráže a nechala mě zavřít do hladovody. Proto na zámek nechci. Ty jsi přece čert, ty umíš kouzlit. Proč nepoužil nějaká kouzla? No jo, pan Andrej je zase chytrej, že jo? Jenže když je čert mokrý, tam tak omdlí a kouzlit nemůže, víš? Aha. Ty anděle, je jasný, že tam nemůže mít takhle. Teda hlavně ty. Jak takhle? No, takhle oblečený. To máš pravdu, to musíme domyslet pro nějaké šaty, ale ty máš peníze. Moment. Tak ten byl pro mě, ještě pro tebe. Ne, to je dobrý, já myslím, že budu mít někde vlastní. Fajn. Zatímco anděl s čertem odešli do města, na zámku propukl veliký rozruch. Naše kniha spadla do zámeckého komína a s obrovským mrakem sazí, jenž se vyvalil z kamen, ocitla se přímo před jedním z králových sluhů. Vaše veličenstvo, dovoluji se vám oznámit, že předmět, který spadl do našeho komína, je tato prazvláštní kniha. Kniha? Ukáž. Tak třeba tady. Josef Vácha, datum narození 2. listopadu 2004. Hříchy, nenosí dobu, nepřezouvá se, mluví, když nebyl tázán. Cože? Tohle je ta hrozná kniha, podle kterých vždycky dostanu jenom uhlí. No jo, tady hele. Alžběta Princeznová, rok a td. Hříchy, ničení hraček, ubližování ostatním dětem, loupaní sladkosti z kuchyně. Hele, a tady už to končí. Dej mi ji taky, když nebudu mít dárky já, tak ani nikdo jiný. Ale co chceš udělat? Rozdupat, zničit, roztrhat, prostě zničit. Dovoluji si vás upozornit, že by o tuto knihu mohlo jevit zájem opak nebe. Peklo. Ať si jen ví, co chce, ale kniha je moje. Počkej, Ceruško, co kdyby peklo za tuhle knihu dalo na oplátku něco nám? Třeba peníze. Nebo šaty, tatínku, já chci dát šaty a ne. Ale jo, jak se ženeme čerta, který by přinesl knihu samotnému Luciferovi. Musíme čekat vaše veličenstvo a tu knihu bych důkladně schoval. Ano, Slupo, uklidni princeznu. Jistě, pane. Ty máš teda první. No, ty taky nevypadáš nejlíp. Náhodou, košile od Adnáního a kalhoty od Bučiho. Za to je tvoje šaty, hádá. Od princezny Astery. Jsou fakt děsný. No, ty jsi se mohla aspoň taky trochu umýt, ale pojď, nebo tu knihu nikdy nenajde.